Dámy a pánové, Otakar Dušev. Dobré odpoledne, dámy a pánové, ještě není k čemu tleskat. Já bych vás tu rád všechny přivítal na půdě Národního muzea dnes, v den výročí vzniku samostatného československého státu. Je to náš státní svátek. Já bych vám chtěl všem poděkovat, že jste si našli právě v tento sváteční den pro mě čas a přijali jste moje pozvání. Všechny vás tu moc rád vidím a než začnu, bych rád poděkoval za úvodní slovo panu Liboru Křapkovi. Je to zhruba 6 týdnů, co jsem se vrátil z Holandska, kde jsem měl výstavu a kde jsem již v únoru přebíral tu zmíněnou Van der Feenovu cenu v Taylorově muzeu v Haarlemu. Já jsem při té příležitosti byl pozván na několik neformálních večeří s holandskými novináři, numismatiky a umělci. A při těchto večeřích se samozřejmě stočila řeč na Českou republiku. Hovořilo se zhruba o 3 tématech. To první téma byla spíše vzpomínka na nedávno zesnulého prezidenta pana Václava Havla, státníka, kterého si Holanďané nesmírně váží. Druhé téma bylo pro mě poněkud tristní a týkalo se skandálního zacházení s finančními prostředky Evropské unie v České republice. Přímě řečeno, tohle se neposlouchalo nějak dobře. Třetí téma, to bylo spíše takové na odlehčení. Někteří Holanďané vzpomínali, že viděli ten dnes již legendární zápas prezidenta Václava Klause s tím čínským perem, kdy, jak všichni víte, to pero celkem nedostalo šanci a záhy prohrálo a zbyla po něm v Chile prázdná krabička. Proč vám to ale říkám? Já když jsem v únoru v Taylorově muzeu přebíral Van der Feenovu cenu, velmi významné ocenění, tak jsem ho přebíral jako český medailér. Já jsem přímo v projevu, který jsem měl na půdě Taylorova muzea, uvedl, že jsem Čech a jsem hrdý na to, že jsem Čech. Já to takhle skutečně cítím, přestože se to v této zemi příliš nenosí. Když jsem se ale uvědomil, jak na nás pohlížejí v zahraničí a když jsem se ohlédl zpátky do Čech a promítl jsem si všechny ty kauzy, Bém, Rád, Janoušek, dopravní podnik a řada dalších, tak jsem měl pocit, že k nějaké přehnané hrdosti opravdu není důvod. Já jsem měl pocit, že se k tomu, co jsem viděl, musím nějak vymezit a protože jsem medailér, tak jsem volil prostředky sobě vlastní a vytvořil jsem pamětní medaili České republiky, kterou bych vám tady teď rád s dovolením představil. Etue pamětní medaile České republiky je vyrobena v českých národních barvách, tedy v barvě bílé, červené a modré, jak můžete sami vidět. V její horní části je potom umístěn velký státní znak České republiky. Držíte-li etui v ruce, pak můžete cítit ten masivní kov medaile uvnitř. Zároveň také zjistíte, že medaile v etui není pevně ukotvena. A tedy při každém pohybu můžete cítit i pohyb medaile uvnitř etue. A teď k tomu hlavnímu. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil pamětní medaili České republiky. Ano, není čemu tleskat. Pochopili jste to správně, zas to někdo ukradl. Já tím chci jenom vyjádřit tu neustálou snahu o markírování skutečného stavu věci v naší zemi. Neustále je nám říkáno, že vše je v naprostém pořádku. Zkuste si to, máte pocit, je tam medaile. Když ale máme občas možnost nahlédnout pod povrch věci, zjistíme, že v pořádku není vůbec nic. A tak to tu chodí. Závěrem mi dovolte ještě, abych zmínil informaci o ceně tohoto medailářského projektu. Pozor, tady není nic levného, takže tato medaile bude stát 4 000 korun českých. Ovšem moment, pro potenciální zákazníky z Evropské unie je cena stanovena na 5 000 eur.
Já myslím, že tuhle symboliku nemusím nikomu příliš tady vysvětlovat. Dámy a pánové, já tím chci jenom říci, že už se na příště nechci stydět za to, že jsem Čech, protože jsem přesvědčen, že si to tato země a tento národ nezaslouží. Děkuji vám za pozornost. Dámy a pánové, nějaké dotazy? Téma jsme zřejmě vyčerpali. Jak vidím, dotazy asi nejsou. Já pokud jste zklamáni, že jste neviděli krásnou medaili, tak jste viděli medaili, kterou svět neviděl. A já bych si tedy dovolil závěrem vás pozvat na takové malé občerstvení, které je pro vás připraveno v předsálí. Občerstvení, pozor, je stylové. Je vám tam k dispozici víno v národních barvách. Můžete pít podle českých barev, tedy modrý Portugal, tramín červený, rulanské bílé. Zároveň, abyste mě dneska neukamenovali za to, co jsem vám provedl, jsem se snažil navrhnout design dezertů, abych vám tím alespoň částečně vykompenzoval to, že jste nemohli vidět žádnou pamětní medaili. Dámy a pánové, já vám ještě jednou chci poděkovat, že jste přijali mé pozvání a rád bych vás pozval na malé občerstvení a popřál vám hezký zbytek neděle. Děkuju vám všem. Pánové, vy jste tady dva novináři, kdo jste chtěli teďka fotit tu medaili, pojďme. Kde domov můj, kde domov můj, učí voda po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský raj to na pohled. A to je ta krásná země, česká země, domov můj, česká země, domov můj. Kde domov můj, kde domov můj, znáte v kraji Bohu milém, tiché duše v těle čilém, jasnou mysl zniká zdar, a tu sílu vzdoru zmar, to je čest.